Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Tady mám zprávu, že nedovolený vstup zelenáč dračák vstoupil na území patřící vysokým uzlům, což jsem si ani nevšiml minule. A prej z toho bude diplomatická patálie, no tak to bych opravdu chtěl vidět, jak vypadá diplomatická patálie mezi zelenokošci. nebo možná radši ne. Tak. Zelenáč dračák právě tady honí tohodle Hegnbarda Asgala, který je zase tady. Ach jo. Ten kousíček tam prostě. Ach jo. Tak, tady máme Godriga. Godrik postoupil na čtvrtou úroveň, nemýlím-li se, tudíž by měl mít schopnost, tedy bod schopnosti, kance už má. Možná bychom ho pak přesedlali na Wyvernu, to by bylo zajímavý. Ale teďka mu dáme asi tady některé tyhle bojové schopnosti, jakožto... Počkej. On má čtvrtou úroveň, ale má teprve dva body rozdaný. Neměl by mít třeba... 3 body? Co? Ach jo. Dáme mu sekáčky. Tak. Vák je tady. Vák má vysokou bojovnost, takže si můžeme dovolit s ním chvilku čekat. Doplní se mu stavy? Vágu se doplňují stavy. Výborně. Sice bude trvat dlouho, snad ne nějak extrémně dlouho. A pak bychom mohli přejít tady na ten karak 8 vrcholků. To bude teda masakrózní bitka, protože oni mají, no jasně, to je obrovský. To, na to budeme potřebovat vák, na to možná budeme potřebovat i dračáka, anebo Godrika. Jednoho z nich možná budeme potřebovat na tento útok. Mohli bychom teďka zatím vybudovat další budovy, které by nám generovaly nějaký příjmy, abychom se chvilku drželi, protože teďka budeme pár kol jenom čekat. A čekání jest krapet drahé v této hře. Takže budeme muset ti trošku naše příjmy nějak ustálit. Z vojenských jednotek si zde nemůžeme dovolit nic, tedy dokud se nepostaví tohle. Já myslím, že tak by to stačilo. Ty tady verbuješ, ty by ses mohl zatím porozhlídnout na masy někde tam. Pak by ses možná mohl připojit k armádě něčí. Já hlavně, jo, dračáka bychom tam poslali do boje. Jasně, dračáka pošleme do boje proti tomuhle, protože za A má katapult. A za B je to šaman, je to čaroděj, takže může sesílat kouzla. A já už opravdu chci tam sesílat nějaký ty šílené věci, kterým jsem ho vycvičil. Tady k těm schopnostem, ten trestající pohled, to je fakt parádní. Hele, zbraň, musíme mu dát nějakou zbraň. Meč zlaté, máme tady něco s kouzlama? Nic tady nemáme. Pasivní zkáza válečníkova. -6 způsob, zranění způsobené zbraní. No, to je sice hezký, ale k dračákovi by se stejně neměl nikdo dostat. To znamená... Počkej, ale možná... Jasně, on ovlivňuje všechny ty jednotky v dosahu. Takže to není jenom jako, že jemu osobně dělají míň zranění. Ale... všem v okolí. To je dobrý. Protože on nepotřebuje tyhle ty zbraně, kterými by bojoval na blízko. On nebude bojovat na blízko. On bude hezky v dáli někde sesílat ty svoje kouzla. Dáme mu zkázu válečníkovu. Máme nějaký talisman? Nemáme. Všechno je rozdaný. Jezdecké zvíře nemůžeš. Kouzelný předmět nemůžeš. Tenhle kouzelný předmět máš. Dobře, tady jsou tady nějaký ty stoupenci. To je všechno rozdělený, jak tak koukám. Tady něco volného?
Ne, všechno má Grimgor nebo Dračák. Dračák je Phlegmatic, což způsobuje z nějakého důvodu dohled v kampani plus 5%. OK. Dobře, ještě jsem se chtěl kouknout na tu diplomacii, protože ty vysoký uzly jsou s námi za dobře. My máme dohodu o neútočení. Možná bych si s nimi mohl dát dohodu o... Nemohl, protože za stolik s náma za dobře nejsou. Vznikla nová frakce trpaslíků, nebo spíš objevili jsme novou frakci trpaslíků. Taraghirn, což je tady. A oni jsou ve válce, nejsou s nikým ve válce, oni byli ve válce s říší. Trpaslíci jsou na tom hodně blbě, navíc jsou ve válce se třemi frakcemi, včetně nás. Což je super. Pro nás. Co ta krvavá kopí, pánové? Hele, už se to. Přidat se ke konfederaci. Co? Střední úspěch? Yes! Come on. Fuck yeah. Teď akorát se bojím to odkliknout, protože budeme v mínusu nějakých 2000, ne? 509 v plusu! Yes! Tak. Pomocí obratné diplomacie, nebo otevřeným zastrašováním, kdo ví, to už se nikdo nedozví totiž. Zelenokošci přesvědčili frakci Krvavá kopí, aby se přidala k její konfederaci, což jsme my. Provincie je naše, celá provincie Prusmik smrti je naše. Provincie Zhubarn, provincie Žebrové vrchy. Nice. Tak, to je výborný. Z jednoho prostého důvodu. Teda nevím z jakého důvodu, protože my jsme docela v... Sakra, tady to je docela blbý. šajt. Musíme mu zvednout bojovnost, totiž trošku. On to jak nějak potlačit rozbroje. Dej pár horkým hlavám potlačit. Já tohle nechápu prostě. Ono to akorát zvedne bojovnost, že jo, na chvíli. Ale nemá to žádný negativum. Přece by to mělo mít nějaký negativum, aby to bylo jakoby vyvážený. Co je tohle? Tady je nějaký agent tajný. Já doufám jenom, že nebudeme ve válce s... Nejsme ve válce s nikým. Člověk sice zdědí celou konfederaci, ale najednou je ve válce s dalšími frakcemi, se kterými předtím nebyl. Tak, co my máme tady? Ty bláho, máme celý ten Zhubarn. Co můžeme tady verbovat? Tady bych teda asi nic neverboval, protože... tady je to všechno upgradeovaný. Ty kráso, ty kopí, ty byly hodně... Jako, ty kopí měly větší území než my. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 měst. Ale měli malinkou armádu. Tudíž... jsme byli silnější a nás se báli a tím spíše se k nám přidali. Dobře, my budeme muset asi začít dělat něco s těma trpaslíkama. Karak Asgar, tam je šílený množství toho obrané armády. Zkus zajít dovnitř, ono ti to asi příliš neprospěje tam. Možná, to bude možná oslabovat i tu, kde on je? Oakenhammer. Snad to nebude... Koukněte na to, jak jsou úplně oslabení. Všichni jsou oslabení. Proč jsou oslabení všichni takhle? Ve všech ale městech. Co to je? Proč? Upíří nákaza. Shit. Upíří nákaza. What the fuck? Co to dělá? Upíří nákaza. Nákaza ovlivňuje poslušnost. Pokud začne být úroveň nákazy moc vysoká, objeví se v provinci buď vojska chaosu nebo upíří hrabata. Při vysoké úrovni nákazy utrpí armáda přirozené ztráty. To je možná to, co se děje teďka. Neumí náhodou nějaký ten agent... Počkej.
to ne, on akorát modifikuje šanci na úspěch, ale neumí náhodou některý z těch... Aha, já potřebuju... Mhm. Azhag řezník, drtič troložrout, snorkohnojař. Snorkohnojař. Tak to je masakr. Hm. Skřípal, skřípal, to znám, toho jsme tam měli, ne? To bude muset tam něco udělat s tou armádou. Trpaslíkům, tak tudíž zbývá pouze Karas a Karak, jejich hlavní město, které se stane nejspíše naším novým cílem, hned jakmile tady dobijeme ten... pokřivený měsíc. Teďka přemýšlím, asi zabereme i tohle. Tady se nachází něco, Varenské kopce. Co se nachází? Ono mě to bude stát počet vojáků, jasně, a počet peněz, sakra. Sakra, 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 kolonizovat, dáme kolonizovat. Proč ne? Ono nás to bude stát jenom nějaké jednotky. Nebude nás to stát teda i tohle, budíš. Ale budeme mít tak obklíčené trpaslíky ze všech stran. Tady uděláme trošku jakoby nárazníkové pásmo proti pohraničním knížatům. No a my musíme zabrat ještě tohle, což je pevnost Pokroucený zub a pak tady ten Karak osmi vrcholků. Tím pádem bychom to tady měli celý takhle zabraný, to je hezký. Oh shit. V jednom z hlavním městu můžeš ještě vydat příkaz. Wow, minus 67. To je takový rozdíl, jo. Ty krásu. Jaký příkaz tady můžu vydat ještě? Jo. No. Chlubivý. Ou. Oh. Ou. Oh. A to je možná něco, co jsme teďka získali díky tomu, že jsme zajali ty krvavá kopí. Tak máme možnosti takhle... Poslušnost, míra vynucení příjmů, ne, kapacita, poslušnost potřebujeme, ne, to, jo, jo, rušno v táboře, tak, super. Tady potřebujeme, hele, tady to, tady je poslušnost, super. Náklady na verbování jednotek, minus 5% pro pozemní jednotky, to je pozdě trošku, míra vynucení příjmů. To by nám možná mohlo zvednout trošku příjmy. Tady další hlavní město. Tady to bude chtít trošku tu poslušnost. Tak. A poslední... To je bohatý město, sakra. To je hodně bohatý město. Tak. Musíme tady někde vybudovat asi... Vák zelenokošců zautočil na hlavní město. War is declared. A rival power takes up arms against you. Crush them without mercy. Fuck. To jsem se bál. Hele, tady jsou další trpaslíci. Karakadrin. Ta, až tady je říše. Oh. Tu máme ještě teda co dělat. Ale já mám pocit, že ta... To máme teda hodně malinký kousek zabraný. To zbývá teda hodně. Ty bláho. No ale mám pocit, že ten úkol jakoby pro tuhle kampaň je jenom něco málo. Nemusím zabírat celou mapu. Myslím, že... tvoji spojenci. Upíří hrabata. Počkej, což je, co se děje? Vyhlásit válku. Tato frakce ti vyhlásila válku. Upíří hrabata. Tvoji spojenci. Postoj spojenci vůči. Upíří hrabata, zelenokošci. Vák zelenokošců. Stahy. Na tvou stranu se přidává upíří hrabata.
Ach jo, já... Ne. Po těch šílenostech ve Stellaris to začíná být i tady takový zajímavý. Thanks to my guidance, your tremendous power grows, as if driven by some divine cíl. Power. Dobře. Mise úkoly. Nový úkol. Dej zavraždit následující počet postav, jedna, která náleží tyto rase kmeny zelenokošců, což je? Grimgor, železná. Gicnik. Kňurající goblin prozradil, že se snažil najít jiného orčího velkého šefa, ten prý údajně našel někde v horách opravdu dobrou sekeru a zamířil na sever, protože hledal nějakou lidskou chamrať, na které by si mohl vyzkoušet. Goblin v tom viděl šanci na dobrou válečnou kořist a tak spěchal, aby se připojil k jeho hordě. Přiznal, že už pak o tom válečném šéfovi nic dalšího neslyšel, přestože se toho o něm mezi různými kmeny zelenokošců jinak povídalo hodně. Grimgor se rozhodl, že prozatím goblinního špeha nezabije, ale že ho místo toho pošle najít někoho, kdo o celé situaci něco ví a dotyčného mučí do té doby, než z něj ty informace dostane. Takže my jsme ve válce s upířími hrabaty. Bylo to teda všelijaké tam divné nějaké. Hele, poslušnost stoupla. Tohle je agent, že? Pouze nějaký divný. Wow. Madeline von Karstein. Trošku bledá, ne? Na sluníčko by to chtělo, Madeline. Take steps to reduce corruption spreading further amongst your followers, or they may turn against you to serve a new master. To je ono, to je přesně ono. Snížit na tvém území se šíří silná nákaza, udělej si něco. O nákaze se víc dočteš tady. OK. Nákaza. Jak snížit nákazu? Nákaza je mírnou vlivou chaosu, nepokoje přirozeně upíří frakce, mohou využít frakce, které se brání, mohou také využít hrdiny určité schopnosti šlechtice a jeho stoupenců, nebo stavět určité budovy, aby snížili vliv nákazy. OK, nějaký budovy musíme postavit. Pokud úroveň nákazy v provinci přesáhne 50%, ještě 50%. Kolik? 33. OK, 33. Sakra, tady nemůžeme nic stavět už. Tady můžeme stavět. Oakenhammer. V Oakenhammeru můžeme něco stavět. Co tady můžeme stavět? To je jasně dobře. Skafak je zpátky. Hrozí, že vypukne povstání. Údolí krvavé řeky. Získám snížení upírské. Gnašak, strážce. Kde je Gnašak? To je Gnašak. Ale Lice, Gnašaku. Úroveň 11. Wow. Body schopnosti 1. Tak ten je hodně drsnej. Ten je hodně drsný. Kdo chce být Gnašrak, nech napíše. Nech ti napíše. Švindlíř. Musíme mu dát nějaký lepší předměty. Co máš, dračí helmu? Zbroj. 4. Zbroj 3. Zbroj 7. Ale to už má, to má Grimgor. Zbroj 3, odolnost vůči magii. Odolnost vůči magii bude hodně dobrá, protože upíří hřebata mají hodně velkou magii. Silnou magii. A ruční zbraní musíme nějakou dát. Nemá vůbec nic. Zranění průraznou zbraní, čelní útok, útok zblízka, obrana při boji zblízka. Běžný. Máme už jenom běžný věci. Kousající čepel. Lektvar rychlosti. Dáme mu touhle klasiku. A to už nemám žádný, jezdecké zvíře nemá žádné schopnosti, co máš za schopnosti? Váleční kanec, možná bychom, aha, on má tyhle sty, šéf tunelářů, stříleči, munice pro střeleckou jednotku, zranění střelnými zbraněmi, a mistr Šermíř, musíme mu přidat trošku na tohle, na boji zblízka, aby
byl taky hodný boje. Kde mají oni ale armádu nějakou, ty parchanti? Nemají tady žádnou armádu, to je to. Gromský vrch, tady zatím nákaza není, což je dobrý. Tady jsou, tady je to taky v pohodě. Tady je to taky v pohodě. Tady je to blbý. Tady je hodně blbá. Tady vznikne nějaká nepos. Zase, já ho nedohoním prostě. No, naženeme ho tam. A přidá se k němu tady Godrik. Co tady? Doplňují se nám stavy? Stavy se nám víceméně už doplnily. Ještě zbývá jízda a zbývají nové jednotky. Vák bude taky brzo snad doplněn. Ta jízda se pomaličku doplňuje, to je škoda. A pak vyrazíme teda na Karak 8 vrcholků. Ten dobijeme. Snad. Což je škoda teda, že jsme ho poslali tam. Nevadí. On stejně, ten se bude chtít vrátit do Karas a Karaku. Takže bude muset jít přes Varenské kopce. A tam ho dostaneme. Já budu muset asi přestat ždímat tu provincii, protože já budu v mínusu, ale když ji nebudu ždímat, to je to. Hevaj. Poslušnost. Hele, my bychom tam mohli nasadit hrdinu nějakýho. Najmeme hrdinu. Skřípala. Počkej, koho jsme? Někdo se vrátil. Ne, nikdo se nevrátil. No někdo se tam dal znovu najmout, ale už... Orčí váleční šéf. Já chci dalšího čaroděje, ale... Já chci dalšího čaroděje, totiž. Velký goblinní šaman. Skřípal by byl ale levnej, ty bláho. Nebo respektive nic by nestál. A už je druhý level. Náklady na stavbu plus 4 pro všechny budovy. Ne, vezmeme Aroga rukolama. Tak. To bychom mu mohli začít verbovat nějakou armádičku. Takový základ dáme. Takový základ zatím budeme verbovat. Skafagu, ty se s nám vrátil. Jo, tady je skafak. On se vrátil rovnou tam, kde byl. OK. Můžeme mu něco udělat? Úkladná vražda. Můžeme mu zpomalit. Počkej, můžeme ho zpomalit. Způsobí... jak to, že ho nemůže zpomalit? Škodil armádě. Vrátil se nezraněn, dobře. Tady ty Dok Karas, oni si jim staví tyhle ty sídla, že snad to bude vypadat líp než takováhle hrouda šutrů tady. Je hrozný. A to je připraveno. Goblinní díl na dvě kola ještě. Tady to začíná být trošku náročný. Možná bychom tady mohli začít i verbovat něco zase. Abychom posílili tu armádu. Z čeho to je vůbec složený? Co máš za armádu? Váleční vůz tažený vlky. To já nechci tohle. To je zbytečný. Rozpustíme to. Promiň, ale... Rozpustíme to. Tak. To je v pořádku. Potřebujeme víc orčích válečníků. Potřebujeme takový to jádro tvrdý. Tvrdý jádro. Takže orčí válečníky. Aspoň 3. Tak. Potřebujeme trošku jízdu. Co to je? Tohle co jsou... To je normální jízda. My tady nemáme tyho jízdu. Šajt. Tady není vystavená jízda v tomhle tom. V téhle provincii. Tak to je blbé. Budeme se muset spolehnout na pěchotu. On je takový borec s lukostřelcema, ale má úplně na prd lukostřelce. Já asi naverbuju tyhle ty...
orčí střelce. Přijdou lepší teda. Tyhle jsou lepší, že je můžeme umístit kamkoliv, ale... Tak, jedny střelce a uvidíme, co příští kolo. Dobře, to by bylo všechno. Bod schopnosti, skafák, plíživá kudla. Šílencovy houbičky, Posílení, šance seslání kouzla, šamaničení koblíní, blablabla. Minus 30 dobíjení schopnosti, prvotní hybatel, náklady na stavbu budou jsou modifikovány, nasadí vlastní provincie. OK. Není špatný. Takový obranej, takový domácí, takový buff říši. Shite. Já jsem si vůbec nevšiml. Je to agent, fuj. To je agent. Dobrý, já myslím, že to je armáda. Že trpaslíci se vydali. Ty pohraniční knížata tady začínají. Nájezd, který provádí tohle odpadlých frakce z frakce Vák za nekož... Počkej. To si děláš srandu, to ne. Tohle je blbý. Jasně. Já si srandu. Ten vák dělá nájezd na naše vlastní sídlo. Ty vole, to není možný. Příští kolo vyrážíme. On zdrhl sem, ten šmejt. Hele, koukejte na to, zase. Mimo dosah? Překvapivě. Mimo dosah. To je demence, fakt. Ach jo. To tam necháme. Tu armádu asi. Problém je, že my přijdeme o tu pitomou oblast. Kvůli té neposlušnosti. Jo, my o ní přijdeme. Nemůžu tady nasadit hrdinu, modifikuje náklady. To je všechno. Co tady? Vydali se hrabata? Nebo se nevydali hrabata? Vypadá to, že se hrabata nevydala. Co naše armáda? Jak mu to klesá? O jeden stupínek to jde. My potřebujeme stejně doplnit stavy. Má to takový rozbitý trošku tu armádu, takže to se doplní, než dojde k bitvě. Tady se to taky doplňuje, to bude příští kolo hotový. S tebou, dračáku, půjdeme. Ty máš hodně pěchoty, to bude krásný tady na útok. Takže tady ta armáda velká se přesouvá na pokřivený měsíc. Možná bychom ho mohli diplomaticky přesvědčit. Diplomaticky s armádou před branama. Že není třeba bojovat a že by se mohl přidat k nám. Ale já mám pocit, že ono to teďka nejde, protože jsme před chvilkou vlastně zabrali ta krvavá kopí. Takže to bude muset chvilku zase počkat. A tady je neposlušnost. Jak snížit tohle, ten šéfův stan snižuje upíří nákazů plus jedna. Plus jedna, ty bláho, to mi pomůže, když jsem v 33%. Wow. Ale mě jsem zase v mínusu. Zase jsem v mínusu kvůli té armádě a kvůli tomu hrdinovi. Já bych potřeboval ale kůž tohle postavit. Tohle můžu postavit, já to můžu postavit za 1600. Ale přidá to nějaký peníze, no málo peněz. Budiš. Potřebujeme to nějak snížit. Co tahle ta hora? Tady, co to máme za budovy, tady všechno. Já tady můžu verbovat troly v téhle provincii. Tady se dají verbovat trolové.
Wow, tak tam se asi přesuneme pak později. Hele, železná skála. Železná skálo. Prosím tě. Já bych potřeboval peníze. Trošku. Tak stav peníze. Tak. Hele, tady můžeme ještě, co tady můžeme? V Černém kragu. Tyhle ty upgradeovat, no, to jsem postavil blbě, ale on se bude hodit ten arach na rok, na toho se těším. A ještě někdy, možná. Dobře, zatím to asi necháme bejt, protože tady se nám to doplňuje, tady to na cestě. Tady s tím dělat nic nemůžu. Tak. Namas, bod schopnosti. Co dáme Namasovi? Zabiják. Inspektor, přijmi ze všech budov. 3%. Hele, to se hodí, on je teďka nasazený v té naší oblasti. Grimgor. Otravní prdula. Tlustokožec. Co mu dáme? Dáme mu plenitele. Plenění sídel, ne. Dáme mu... Obrana při boji zblízka, velitelské schopnosti. Asi upravíme tohle. Tak. Skafagu, co ty máš? Plíživá kudla. Snížení. Skafaga asi pošleme někam jinam. Skafaga pošleme asi nahoru. Jasně. Tak, počkej, skafaga můžeme poslat? Skafagu. Budeš cestovat. Projde tudy má, tady neprojde, tady je jezero nějaký. Dobrý, tak. Toť vše i pro dnešní epizodu. Oufa. A oni bojují ještě s tím Karakadrin, tak to je fajn, ale to asi porazí. Mají dvě velké armády tam. Snad se zdržej. Jo. Povstání. Vyplení a vypal vše, co tady najdeš, případně tyto země se mluví. Jasně, to nemůžeme to obsadit, takže to vyplníme, to je super. Povstání, to je blbé, hodně blbé, to nám kazí plány, nájezd, jasně. Tohle to musíme potlačit asi hnedka. Snížilo se nám teda už poslušnost? Jo, už se to snižuje. Dobrý, šest těch. To bychom mohli tady společnými silami... Problém je, že on tam nedojde včas a... Ach jo. To je něco, s čím se budeme muset vyřešit příště, protože teďka už ne, teďka už na to není čas. Tady máme jenom doplněnou... Aha, doplněno, víceméně. Na cestě. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a v příštím díle, si myslím, že jo, v příštím útok na Karakosmi vrcholků, nejspíš, uvidíme, jak dopadne diplomacie. Takže ještě jednou díky a čau.